Ahoj děti, na straně označené č2 se podíváme na čtvrté cvičení, které zvládáte samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a řešení porovnáme. Tak, dejte se do práce. Tak, máte hotovo, ale já si musím přečíst zadání, protože bez toho fakt nevím, co tady mám dělat. Nakresli Kočku, Je. Kreslit kočku. Tak to se nejdřív musím podívat u vás. No, ty jsou krásní. To asi nezvedu. Hele, tahle ta se mě líbí. To bych mohl zvládnout. Tak budu od vás obkreslovat. Má tam takové oči podlouhlé. Tak. Kočičí. Teďka tam je takový nos, nebo spíš čeních. Tak, teďka hlava, to tam vidím, že je takový ovál. Fousky na jednu stranu, na druhou stranu. Prosím tě, nezakrývej mi to, ten obrázek, to fakt nevidím. Jo, děkuju. Tak a teďka tam ještě uši. Jedno ucho. Hele, už to vypadá jako kočka. Děkuju, že jsem to mohl od vás obkreslovat. Tak a teďka, hm, co udělat dřív? Hele, tak dělám packy. Takhle, jedna packa. Druhá packa. Nějaký ty zatahovací drápky. No a teďka, jak tělo, jak to tam máš? Takhle nějak, že jo? Čeká na druhou stranu. Jo, já ji mám nějakou moc baculatou. No, tak dobře. A teďka ocas. Hele, ty vaše kočky budou asi hešší. Já to líp neumím a snažil jsem se. Tohle je moje kočka a vy máte krásné kočky.